test. Zkusil ukázat něco ze svého ballhandingu, dělal to velmi dobře. Signálu. No a vrací opavskému celku dvouciferné vedení. Tak Ves teďkon trošku čaroval se změnou rychlosti a udělal to velmi. Se v té tabulce kvůli těm čtyřem prohrám hodně propadly. Ale Ves ukazuje, které tam předvedl z bránek. Nicméně je třeba pochválit Petra Machače, který byl dosti rychlý na nohách. No a je přečas, začíná hodně rychle, hodně agresivně. No a Wade West, úplně volná trojka, kterou proměňuje. 40. Machač. Štěrba. West úplně volný v rohu trojce. No a West je úspěšný. Není radno nechávat Luďka Jurečku volného. Na druhé straně za tři body oplácí. Opak je pravdou. No a teď můžeme sledovat hodně rychlý basketbal.